Máme trošku cajku. Trošku víc. Jedem na pár dní jede. Ahoj, čau. Jsme v Maďarsku. Poslední podzimní výprava letošního roku. No a jsme tu první den. Dneska byl obrovský hic. No, teď se konečně sluníčko zašlo a ochladilo se. Hned první záběr. Přišel krásná jízda a nádherný maďarský šupináč. Výstavy. Tak jo. Jsem spokojený. První ryba. Jdeme makat dál. Už jsem udělal nový navazec, hned mimo háček nový, takže budu muset dělat navazec. Tak jo, zatím mějte se. Ahoj, čau. Stále první den, já nevím, je 8 hodin, no a už se povede druhý kapr, krásný, váha roste, nádherný šupináč. Zde vzdálenější bojky, z obrovských vázek, ale povede se. Nádherná ryba. Krásný šupík. Ty ryby jsou tu nádherně stavěny. A chobotek má. Nádherný, masitý tlamy. Tak je radost chytat. Na nové vodě, veliké. Půjdeme makat, znovu to zavezeme. Já jsem tam kamennou montáž. Ráda. Tak jo. Ahoj, čau. Máme druhý den rybolovu. Začíná se to rozjíždět. No a povedz se, nádherný lisec. Krásný lisec. Jsou tu nádherný ryby, čistý. Moc nechytaný. Takže jsme spokojení zatím.
Jirka, taky zdravím. Moje první maďarská. Po zajímavém buji, kdy byl ve Vráskách, jsme pro něj dojeli, nakonec mu vyručkoval. Taková desítka. Hezká vybojovaná ryba. Moc to nejezdí, ale když už to vezme, tak je to hezký. Tak, odpolední šupík za pořádného vedra. Krásný, dlouhej. Jsou to bojovníci. My jsme na vodě, vypadlo to dobře. Jdeme udělat nějaké fotky a jdeme to zavést. Martin přišel k jeho velikýho. Jezdí to, ale to dřina. Takže odpoledne, půl čtvrtá, po krásném kajakovi, po maďarský letadlo. Divoká ryba, museli jsme na vodu. Krásná zdolávačka. Nemělo to chybu. Jezdí nám to po dvou hodinách, začal foukat vítr. Ahoj rybáři, mám tu předposlední den lovu. No a velice dlouhej torpeďák. Bojovnej. Který ho vám teď zkusím ukázat. To torpédo. Bojovný. Krásná ryba. Vědný souboj, museli jsme ho kopičkovat, nebo spíš byl lehce za větev, za překážku, no, dojeli jsme tam a pak začal krásný souboj. Nebo jo. No, tak máme jeden den lovu do konce. Ještě zamakáme, pokusíme se přestít nějakou velikou rybu, kterých je tady určitě hodně, ale je těžký se přechytat přes ty menší. Takže já se taky hlásím dneska ráno po Martinovi krásném šupráči. Mně přišla maďarská třešnička. Ve formě krásného lisce. Je to bezmála 18 kg kapel. Parádní souboj, opět vázek. Dali nám veliký ryby. K tomu bude fakt něco dodat. Krybení šlapé. Ryby začínají, najíždí. Jdeme makat. Jdeme makat. Koukni na nás. Tady nami. Tady. Jo. Krybení šlapé. Ryby začínají, najíždí. Jdeme makat. Jdeme makat. Koukni na nás. Tady nami. Jo. Jdem dál. Mějte se. Ahoj, čau.
a je poslední den lovu a dneska berou větší ryby. Chceme odpovat nádherný šupík, opět bojovný. Stromu, ve vlásce zase jsme museli věc, ale krásný souboj. Teď vám ukážu. Ryby jsou tady obrovsky bojovní. Každá ryba je vybojovaná, je to spousty vázek. Ahoj, čau. Máme tu poslední noc, poslední večer. Zítra balíme ráno. Dneska mám sérii, pátý záběr. Prvé jsem ztratil krásný kapra na lásce, no, ale teď jsem povedl nádherný, krásný chodináč. S řádkou prostřed. Teď vám ho ukážu. Krásnou stavbu těla má. Na vymočenou kouli, den to tam leželo. Skoro celý. Teď večer to zemlou. Šel do padáku, no, ale hned bylo vidět, že to je těžká ryba, tak jsme vyjeli za ním a zdolali jsme. Krásný ryby. No, ještě zamakáme, ještě furt je šance na pěknou rybu. Začínají nám mít velký ryby dneska, tak doufujeme, že to ještě čapne pěkná ryba. Ciao.